But it's sad, isn't it? Ahoj všem, doufám, že se slyšíme. A půjdeme rovnou do hry. Doufám, že všecko jede, doufám, že všecko šlape, ještě se podívám. Doufám, že je vše v pořádku. Doufám, že se slyšíme, ještě si to zkusím zapnout na telefonu, že bych se podíval. A podívám se. Vypadá to, že asi vysílám. Si to ještě poslechl. Omlouvám se teďka ze startu. Doufám, že mám všecko nastavený. Doufám, že všecko pojede tak, jak má. A už se do toho můžu asi pustit. Tak ještě jednou dobré odpoledne všem. A vítám vás tady hlavně asi v záznamu. A něco málo si ukážeme kolem včelek, s kterými jsem se tady teďka pral a které jsem teďka dával dohromady, nebo víceméně jsem se s nima teďka zabýval. Jedna to vlastně mod Forestry, další dva podpůrné soubory mody, modpack, mody je Gendastry, který jakž tak znám, a pro mě neznámý je Beanie's Genetics. Ten mod vůbec neznám. Mám ho tady, něco jsem málo tady udělal, tak vám ukážu, jak jsem tady pracoval nebo postupoval. Questy do toho jsou tady, mám je splněný. I když tady od tohohle nahoru jsem vlastně nedělal, to už jsem na to neměl sílu, ale včera mě něco napadlo, tak dneska bych to chtěl s vámi zkusit, jestli by se to povedlo. A ještě co další věc je tady ten baťůžek, tady tahle čestka a motýlí. Do motýlu jsem taky ještě nezašel, protože vím, že potom, když ti motýlí jsou tady Oni tady lítají motýlí? Já jsem myslel, že tady motýlí nejsou, že jsou tady jenom včely. Byl to motýl, nebo to byla včela? Tak se teďka zkusím s vámi udělat takovou automatizaci, jak bych mohl udělat tady tuhle včelku z lapisk. Nebo tady tu lapis queen, a zkusím si na to udělat automatizaci a
Doufám, že mi to tak nějak půjde, že nebudu moc failit. Jinak, dotáhnul jsem si tady systém. MIčko jsem si tady vytáhl, tady někde dole, kde mám schůdky tady. Tady mě to vede pod tím. Tady mám napojené MIčko. A teďka mi tak napadá velmi dost kanálu. Asi možná jo. A uvidíme, jestli to půjde, jestli se mi to podaří. To, co bych chtěl udělat. Takže, chtěl bych provést automatizaci. Nebo víceméně včelky. Kdybych začal. Tady se dají vlastně v replikátoru udělat včelky. A nebo vlastně, jak bych vlastně začal úplně jináč. Všude po světě jsou takové různé úly, kde pak ho mám, třeba tady. A pomocí, kde pak já ho mám. Pomocí tady té síťky vlastně vy, když kliknete, tak z toho dostanete vždycky nějakou včelku, nějakou princeznu a nějakýho drona. A plus ještě kvap. A ještě si schovám tady toto, ať tam mám schovaný ty klíčky. A potom s těma včelkama vlastně můžete pracovat, křížit je. A křížit je a získávat lepší a lepší vlastně včelky a jiný vlastně druhý, který budeme samozřejmě potřebovat, aby jsme se dostali k té lapiskvíně. A lapiskvína, když si napíšem, je tady tenhle včelka. Vyáčknu si to. Ta se dělá z tady téhle a tady téhle včelky, tahle se dělá z tady z téhle a tady z téhle včelky, tahle se dělá tady z té a tady z té včelky, tahle se dělá z roky, kterou jsme zrovna našli, a dělá se z diligentu, tady cultivate další včelka common, cultivate, mimochodem včelky se dají, nemusím zhánět je po světě. Ty základní včelky, jako je vodní, valid, tropical, roky, modest, meadows, marshy, marble, inferior, forest, ender, common, queen. Tak ještě další se dají koupit za coiny. A jelikož mám coinu víceméně neomezeně, tak vlastně teďka si skočím pro coiny, který mám tady. A propo ten quest na tu miliardu těch coinů, tak už jsem splnil, už jsem si to tady odklikl, všechny ty coiny, a už to mám jenom zmenšený, zjednodušený. A mám tady jenom 430, protože jeden coin má 1000. Tak vlastně tady mám teďka hodně moc coinů, ty si vezmu a nakoupíme si nějaký včelky do té mojí automatizace, do které se zkusím pustit. A musíme aspoň jeden coin si vzít, aby mě přibyli. Tak, a abych si mohl pak koupit základní včelky potom tady ze shopu. Jak vidíte, mám 249 milionů coinů. Takže to. Jo, ještě jedna věc k těm coinům. Jak mám tady, je tam jeden quest na tu tisícovku těch coinů. Ten teďka nevím, který je.
Ale je to ten opakující se za jedno B. Test Technobornu Reactors. Který to byl? 1000 coinů, počkat. Ten nic, který je ten opakující se. 75, je, který jsem tam měl. Tak ho asi nenajdu teďka, nebo tady. 10, to je za 100, za 500, tady 1000 coinů. Tady tenhle. On je super, ale je hrozně moc žravý. Mám tady z mechanismu turbínu, mám zapojený táhle nahoře dva reaktory na tu turbínu, no plus tady tenhle, ale ten skoro nedává vůbec nic. A jede to skoro na 90% a vyrábím 72-73 milionů RF-ek. Tady se můžete podívat, 74, ještě navíc mám na vrchu tady nad tím solary, takže něco jde ještě z těch solarů. Takže když se podíváme, tak za 179 let se nabije ta baterka. Takže když to, a když si zapnu ten quest, to odevzdávání toho, tak vidíte, jak to kliká. Tady jsem mohl dát ještě speed upgrady. Ty mám tady. Ty když tam dám, tak to teďka pojede úplně, dívejte, jak to přibývá. Ale dostal jsem se 25, takže to žere 100 milionů RF za tik, takže mě ani tahle ta velká turbína pomalu na to nestíhá. Ale za 10 dní by se to vyprázdnilo. Ale když se podíváte, tak už tady za tu chvíličku mám 1700, vlastně 1 800 000 tisíc coinů. Teďka budou 2 miliony coinů, jo, za tu chvilku. Jo, mám už tady 2 miliony coinů, takže ono to takhle jede hodně rychle. Proto to tady vypínám. A bych se tady dostal zpátky do plusa, abych měl energii. Ale jak vidíte, tak to prostě jede a je to hrozně žravý a je potřeba s tím trochu počítat. Dá se to omezit, právě jak jsem tady měl, když si tady tohle dáte třeba na dva ty speed upgrady, tak když to zapojíte, tak to dostanu se furt do minusu. Ono chvilku, než se tady tohle nabustí, tak pak by to mělo spadnout, by to mělo klesnout na nějakou v pohodě energii, která je snesitelná. Ještě furt nic. Už to začíná. Ještě to problikává. Tak to uděláme úplně ty upgrady. Jo, vidíte, už se dostávám do kladných čísel, když tam dám jeden upgrade. To je vlastně 8 itemů za tík. Tak jsme na nějakých 30-40 milionech RF-ek. Když tam dám dva, jo, tak jsem na nějakých 14 milionech RF a tím se dostávám do plusu. Sice to bude trvat 1000 let, než nabiju tuhle baterku, ale takovýmhle způsobem jsem to měl vlastně zapnuto a takhle mi to jelo. Takže to je jenom takové malé upozornění. A, tak, tohle si můžu vypnout, protože coiny teďka víceméně nepotřebuji, protože jich mám. A, proto moje craftění zatím až. A proto co potřebuji, kdybych potřeboval, tak si to zase na chvilku zapnu. Baterku, teda turbínu mám pořád puštěnou. Jedu na 24%, tam je to taky vlastně na 24 a v pohodě to všecko stíhá. Tak tady máme tu a obnovuje spojení, aj,
Co pak se děje? Spojení bylo obnoveno. Ok, vypadá to, že to jede. Možná byl nějaký drobný výpadek. A na chvilku pauzu. Tak, zpět. A zkusím pokračovat. No, doufám, že v pozadí neslyšíte pračku. A zkusíme to tady rozjet. Tady mám jenom kostku, nemám to připojený, mám to vyloženě jenom takhle na včelky. Kde mám víceméně jenom včelky. A to teďka zkusím propojit s MIčkem, co se stane, to bych mohl tady spodem. Jo, a tady spodem to mám vedeno. Počkat, káblík mám tady. Nepřipravoval jsem si to, mám to jenom v hlavě, tak doufám, že to všecko klapne. MIčko se napojí, nebo nenapojí, nebo je tam něco. Mělo by to naběhnout, ano, už to tam máme. Už to naběhlo, takže v systému už vidím všechny včelky. Teďka ještě se mě zajímá prioritu. Prioritu tam dám co ne, nebo nechat stejnou. Jakou prioritu mám vůbec tam nad tím? Jen nechtěl bych, aby mi tam šly nějaké jiné věci. 1, 2, 3. A tam mám 0, že? 5. Tam mám 0. No, teoreticky by to mělo jít. Teoreticky by to mělo být v pohodě. A má v tom systému jenom včelky. Ale to je blbý, tyjo, to bych nechtěl, abych... Já jsem ty včelky chtěl mít oddělený. No, teďka vlastně, když je budu mít k systému... tady tuhle věc mám, tady mám grinder, nebo mob crusher, a oni nejdou vidět, jsou tady asi bugly, dva vesničany. Kde jsem tam něco s nima kšeftoval, a aby tam k ním nešli nějaký příšeráci, tak tady mám mob crusher a tady mám interface, kde jsem s nima obchodoval, a vždycky jsem si tady vzal nějaké věci, vyobchodoval jsem to s nima, akorát že teďka nejdu vidět. No a tady jdou jenom věci, co chodí u zombici a takový něco, tak tady je do toho, i když to je takový nepodstatný. Takže kdybychom teda začneme od včelek. Včelky jsou tam nějaký základní, které jsou ve světě, a z těch se dá, jak jsem tady ukazoval, se udělat další a další včelky, až potom, co potřebujeme, tu lapisovou. A lapisovou, a na tu se dostaneme. A na tu se dostaneme jak? Tady tímhle modem se nebudu vůbec zabývat, mám to tady taky tak nějak zautomatizovaný, ale moc o něm nevím, ani jsem to neštudoval na internetu, a všecko jsem valil tady přes Gendastery, v tom se trošku vyznám. Tady se mě zpracovávají koby na vlastně na med. A tady mám na vlastně získávání tady těch věcí z těch včelek, co mají vlastně různě za typy a jak se dají vylepšovat. A tady potom mám vlastně ty genomy, a tady už mám vlastně některý už přednastavený, a který jako, z kterých se potom můžu udělat jako včelku. Tak a teďka přemýšlím. Mutatron je na to, aby to tady mutovalo.
Tohle tady nebudu potřebovat a můj hlavní služka bude tady ten mutatron. Kde si napojíme? Tady mám docela dost věcí. Tam to budu muset udělat. Kde pak mám ty čumplíky? Tady jsou čumplici. Ať se mi tam nepomíchají kanály. A tak si to takhle oddělím. Napojím si tady další. Tam si dám MI interface. Tam si dám MI interfejsy aspoň dva, protože tam bude asi dost receptů na to. A teďka přemýšlím, jestli to neudělám ještě trošku jinak. Protože já budu pak potřebovat tady odsud, aby mě chodili včelky, všecko kromě. Ty, jak já to mám udělat? Ale aby to chodilo do systému. Aha, to budu muset asi trošku předělat. Protože... A, omlouvám se. Teďka se podívám, já mám vlastně spodem propojený tady ty apiéry, ty včelí úly. Mám propojený tady s touhle čestkou a z téhle čestky mě to jde na zpracování sem. Takže já budu muset tady toto napojit na systém, aby ty včelky mě chodily do systému, víceméně veškeré věci. Chodili vlastně veškeré věci. No, teďka se na chvilku odmlčím. Mám nevýhodu, že tady mám ten počítač prostě tady na chodbě nebo v takové místnosti tady. Zní to teda blbě a je tady vlastně slyšet veškerý ruch. Veškerý ruch vlastně dění v domě. Takže teďka přemýšlím, jestli náhodou ten stream neukončím. Protože to asi všecko bude slyšet a to bych nechtěl, aby v tom videu bylo slyšet. Zatím ještě teda budu chvilku vysílat, ale... Když to takhle poslouchám teďka ve sluchátkách, tak to není slyšet, takže zatím budu pokračovat dál. A
Uvidíme. Takže, to bych měl výjímání, tam se budou přeposilávat včelky. A na to potřebuju tady tuhle krabici. A na to víceméně potřebuji tady to. Tady bude glowstone. Do mutatronu, že bych si to dal tady, ať tam mám blízkou toho. To by se mě asi líp propojovalo a asi líp dělalo. I když tady je taky tak málo místa. Jak já to mám teďka udělat? Ono jde o to, že tady se budou křížit ty včelky. Tady prostě dám nějakou včelku, tady dám včelku a za pomocí toho mutagenu se mě udělá včelka, co potřebují. Ale to vlastně nepůjde se automatizovat, protože některé ty včelky mají vlastně víc věcí. Aha, víc věcí na výběr, teda víc včelek na výběr. A musím to odkliknout. Takže tím pádem teda to vrátím zpátky a... Vlastně... No, takže vlastně nic. Automatizovat to vlastně nepůjde, protože to tam nemám ani nastavený, to by tam než, no to tam asi nepůjde. Takže to asi nepůjde. To klikli. To asi nepůjde, včelky mi tady zůstaly, nebo se tady hodilo, ne včelky. Včelky tady zůstaly. Takže to nechám takhle zatím. Protože tady, když se podíváme na recepty, Cultivate. Ale... Jo, tady máte různé včelky ze základní včelky. Takže to nepůjde, takže to musí se dělat ručně. Takže to se nedá zautomatizovat. Nebo Lukiku, to by to šlo zautomatizovat? Tadyk. Ty včelky, ta výroba těch včelek asi nepůjde zautomatizovat. No jinak, tady v tým mám Honey Smeltery Queenu, která vlastně za pomocí tady těch pedestálů, kde se mi dávají ingoty železný, se předělává na honey, ten se teda posílá hned do systému. A už mám 14 000 honey cop ingotů a postupně přibývají. Takže mám tady pět těch pedestálů a ty včelky vlastně jak tady lítají, tak vlastně předělávají ten ten železný ingot na ten medový. Další, co tady mám včelky, tak je tady tato včelka a ta mi zase dělá, jo, to jsem potřeboval skrz quest, to mám tady. Z té včelky si nechávám dělat tady ten wax. Tam ta včelka mě dělá wax a mám tam Infinity Upgrade. A tam se mi vlastně
předělává, tam vlastně si to nechávám jako zásobu a to se mi dává tam. No, takže tím pádem jsem asi skončil, chtěl jsem jim ukázat automatizaci. Ale ono to vlastně nejde udělat. No, jináč teda ze včelkama, když bychom chtěli dělat tady tuhle lapisovou resilience a water drona mám, tady někde by měl být water queena. Dokonce mám queenu. Queena, jináč vždycky si to hodím do toho. Water queena potřebuje vodu, vodní svět, aha. Mám tady gendastry. A to je upgrade na oceán a ten, když tady vložím místo asi světla. Tak by to mělo emulovat vodní svět. Není liš pravda a mělo by se to chytnout teoreticky. Nechytá se to. Tak co potřebuje vodní ta za kytičku? Když nevím, tak tu si dám sem na rozbor, teda na rozbor, ono mi to ukáže, co tam má za vlastnosti. Lilipet. Na to ještě se používá, kde pak ho mám? Tady je analyzér. A v analyzéru, když tam dám včelku, tak mi to tady ukáže. Efekt water, lilipet. Co pak je to? Lilipet, ona potřebuje lilipedy. Aha, takže si dáme tady lilipet. Bude stačit jeden, nebo mám jich udělat tady víc? Tak tady si to uděláme bucket. Dáme si tady vodu. A zkusíme tady uděláme nekonečný zdroj. Na to dáme lilipedy. A včelka už by to měla. Pak mám zasek. A už by měla být v pohodě. Vždycky mi chvilku trvá, než se tím nějak prokoušou a zjistijou, že tam ty a kdy tam mám ty lilipedy v dosahu. Haló. Proč se nemůže chytnout? Někdy trvá ten včelkám. Proč se nechce chytnout? Tady jinak, že do toho dávám upgrade na sluníčko, takže ono je vlastně pro ty včelky je jedno, jestli je den nebo noc. A tady je asi geneticky, že nemutujou. A tady je produktivita, že asi podle mě víc produkujou těch kobu. Ale mi se to nechce chytit. Teď to by mělo být v dosahu, ta včela. Čeličky. Haló.
nechce se chytit. To je patůrka. Že oni tady ani nelítají ty včelky. Lítají tady. Modrá. A už se chytla. Už se chytla, už objevili lipedy a už začali lítat jako diví. Water Queena. A my potřebujeme Water Drona. Nemá cenu tam dávat víc jak 3 kliky tého Bottle of Time nebo Time of Battle, nemá cenu tam dávat víc, protože ono to pak spotřebuje energii. Já to teda mám energii přes Draconic a nevím, když bych tam zapojil něco jiného, jestli by to pomohlo, ale ono to vždycky vycucne tu energii. A včelky se nám teďka udělala Butter Princess a Water Drone. Tého Water Drone víceméně potřebují. Tak, vrátím si tam ty upgradey. A teďka, co potřebujeme dál? Resilient. To asi náhodou tady nemám. Těch včelek je mimochodem hrozně moc. Water Drone je na to, Robust. Industries, Tolerance. Diligent, Rocky. Rock bych tady měl mít někde. Ore. KL. Žine Rock. Rock Princess. Rock Princess a Cultivate. Robust, Tolerant, no, abych vám pravdu řekl, asi těch včelek nechám, protože z těch včelek jsem se tady teďka 3 dní s nima trápil a už ty včelky nechci ani vidět. Myslel jsem, že to teďka udělám něco na kameru, ale neudělám, protože tam je ten recept, takže na to se vykvajznu. A tohle odděláme, tohle nebudu potřebovat. To si tam dám zpátky. Takže křížení, že bych ukázal nějaký křížení včelek, aspoň nějaký to základní. Co nám třeba vznikne tady z tohohle. A z roky, hele, když tam mám tam tu roky, kde pak byla tady, když skřížím ty včelky, roky dron, to nejde, to musím mít přímo podle toho, tak roky princess a diligent dron, takže on to musí být takhle. Taky nejde. Proč to nejde skřížit? Medus. Teďka nevím, co zase je, kde za problém. Princess. Rocky drone. Diligent drone. To zase bude nějaká ta včela. Proč to nechce se chytnout? Proč to nechce jít? Diligent princess, diligent drone. To mě teda... Proč mi to zase nechce jít? Princezna potřebuje drona na to. Proč mi to nejde?
Cultivate, diligent, cultivate. Mám cultivate. Mám cultivate a diligent. Jo, a tady se vám vlastně objeví stačit na teda jeden dron. Tady se vám objeví včelka a vlastně na ňu kliknete a ono přes ten mutagen vám to zmutuje a... Aha, mně se to nepodařilo. Občas se stane, že je geneticky vadná. Včelka se vám udělá. Tak musíte znovu. A kterou já jsem tam měl včelku? Diligent. Forest. To by mělo být taky nějaká včelka. Jo, a tady už máte na výběr dvě. Takže když já bych chtěl udělat třeba tu glowing, tak bych vlastně musel semka jít a musel bych kliknout a zakliknout asi něco, aby se mi vyrobila ta včelka, kterou vlastně bych potřeboval. Takže zautomatizovat to proto nejde. Tak. Na tu mutaci ještě potřeba tady toto. Vidíte, podařilo se. Máme další včelku vyrobenou. Jinak ještě tady tato věc, ta se vyrábí takhle. To vyrábím v krafťáku a přes export bus se mi to dává dovnitř. Abych to tam měl stále doplněný. A tady takhle vlastně si vytvářel jsem a mutoval jsem včelky. A včelky se dají samozřejmě vylepšovat, aby měly lepší filtrity, a já nevím, aby mohli lítat i v noci, nevadilo jim slunce, a to je všecko tady v těch chromozomech. A ty se skládají tady z jednotlivých tady těch samplů. A ty samply se získávají tím, že vlastně vy, tady mám teda čestku, já to vždycky dám do té čestky. A ono se mě ta vlastně ta včela se mě rozloží a když si na to kliknem, tady toto, tak nám vznikne 7,7% šance je, že nám vypadne nějaká specializace z té včely. A ta pak je tady, tady je zrovna specializace Diligent. Jinak tady mám filtrity dvojku, humidity, to je nějaká teplota, že nebo, ne, člověk, že myslím, nevadí. Jak velkou, jak velkou plochu můžou obhospodařovat a tak, a ty různé včelky mají různé tady ty vlastnosti. A ty vlastně vy potom můžete, když si vezmu třeba filtrity 3, vezmu si tady, tady mám prázdný ten se vyrábí takhle. A ten temple a v krafťáku si vlastně aj takhle v ruce a jak to, že to nejde? Jo, to mám přejmenovaný, to zase je nějaký. A tak si to teda vyrobím. To jsem včera tady ještě něco testoval, takže toto je něco blbě. Jinak by to mělo normálně jít, že teda takhle a vyrobí se vám a už tady máme jeden chromozom právě filtrity 3 a takhle vlastně si tam můžete dodat svoje vlastní chromozomy a udělat si pak jedinečnou včelu a tu jedinečnou včelu potom za pomocí liquid DNA. Liquid DNA se vyrábí, nebo vyrábím já z masa, který se předělá na protein, mám tady dva. Vyrobí se mi protein, ten se mi jde sem pomocí trubek a liquid DNA. A liquid DNA získávám tím, že si kopírují vlastně nebo rozmnožují tady ty samply. A ty samply potom ve squeezeru zkapalňují vlastně na DNA. Mám tam daný prostě jeden nějaký náhodný sample, který tam prostě je. Mám tady čtyři. A ty se mě vlastně pak posílají do toho squeezeru a z toho squeezeru mě to jde potom přes trubky tady do toho replikátoru a v tom replikátoru potom, když dáte, jo, já tam musíte mít všech 13 chromozomů,
A když tam máte všech 13 chromozomů, jako třeba tady, to je ovečka, common, meadows, tady mám třeba meadows, tak tady vložím ten temple a vyrábí se mi včelka. Jinak ty včelky jsem si podával tady, jsem třeba tady vyráběl cultivate queeny a ty jsem si nechával posílat sem do čestky a ty se mě dávají sem, protože v tým Beanie's Genesis, když jsem to zkoušel, tak ty se taky rozdělávají na DNA a to DNA pak bylo potřeba sem, kde se zase v polymeru nějak co si dělali DNA a dělalo se víceméně, tady toto se vylepšovalo. Jinak tady mám vlastně to samé, že včelka v tým izolátoru a z izolátoru se z té včelky dělá tady ta sekvence DNA, kterou jsem první dával sem do toho polyméru, kde se to vylepšovalo na lepší a pak jsem mu rozkládal tu DNA a ono to pak jde tady vlastně do, tady máte tu databázi, kde mám tady už nějaký včelky rozdělány a taky vidíte různé produkce a tak a efekty a už jsem našel 32 genomů, jenže to jde hrozně moc pomalu, jo, teďka teprve a je tam myslím 4x to proběhne, než to z té včelky je a zjistil jsem, že na to je úplně superová kovadlina, kde v té kovadlině se vám vlastně jenom za energii se vám to vylepší na very strong, jo, a asi je z toho víc nebo větší pravděpodobnost, že se naučíte nebo že se vám objeví tady tato sekvence. To jsem zatím pochopil, dál jsem se nedostal, vůbec nevím na co tady, vím, že tady už jsem si něco vyrobil, chtěl jsem si vyrobit nějakou včelku, ale potřebuji na to larvu a ty larvy nevím, jak se získávají. Takže zatím jenom tady zkouším tady nějaký včelky, co jsem měl na víc. Právě tady z téhodle, tady kde jich mám, kolik je jich tady, tady ještě není nic, tady jich mám 46, tady jich mám 64, tak to už budou nějaké včelky tady, takže teda ty drony, takže ty drony si nechávám tady zase rozdělat a třeba tam získají nějaký genomy se z těch včelek. Tady potřebuju enzym, to se zase tady začínáme první na vodě, že je nějaká growth, to je cukr a bone meal, ten přes spodek přes ME systém se mi dodává do tého inkubátoru, z toho se mě dělá grow medium se dává zase bakterie, když se tam přidá wheat. A ten se mě potom z bakterií se dělá tady tenhle vektor a nebo tady tento a nebo z toho ještě přidáním cukru se získává enzym a to jsem vlastně si přeposílával sem a tím pádem se to vlastně vylepšovalo, než jsem potom zjistil, že místo tady tohodle jsem dal kovadlinu a kovadlina je jenom za elektřinu, nepotřebuju vůbec tady ty stroje ani DNA nic. A vlastně udělalo to tu samou službu jako tady ten stroj, takže pomocí té kovadliny jsem to kdyby opravil a zlepšil na to. No a tady vlastně na načítání těch sekvencí, no někdy se to podaří, někdy se to nepodaří a vlastně to víc jsem tady o tímhle nezjistil. Jo, tady se mě ještě dělá ve fermenturu se mě dělá biomasa, z biomasy dělám etanol a etanol se používá, pak to máme, tady etanol se používá na ten rozklad včelek na DNA, ještě za pomoci enzymu. Ale to víceméně, tady mám jenom takhle jsem to udělal, ale víceméně mě to
Víceméně nevím tady jak dál. To víc vím tady z toho Gendastry. Kde jsem se dostal, že vím jak udělat tu včelku a jak si ji vylepšit. A jak ji vlastně vyrobit nebo si naklonovat, že mám úplně stejné včelky a mám je třeba xkrát a dalo by se je hodit do těch apiérů. A dalo by se udělat jich třeba nekonečně a mohli by vám nekonečně produkovat medu. Ale zatím to, tohle takhle nepotřebuju, nebo ty suroviny. Takže tak. Takže tím pádem jsem teda dneska skončil, tady do toho se teda pouštět nebudu. To je hroznýho přemýšlení a hroznýho dávání včelek dohromady. A je to prostě šílený. Nevím, jak to jednoduše jít ještě udělat, neviděl jsem nějaký videjka, takže vůbec nevím, jak bych tady tohle měl ještě nějak jednodušší udělat, ale myslím, že to jednodušeji najde, než prostě včelku pro povčelce nechat zmutovat, udělat z toho královnu hodit sem, aby se z ní udělal la princezna a dron a ty potom hodit sem a z těch potom si nechat vyrobit, zase to potřebuju a takhle pořád dokola to prostě dělat a takže tak, takže tím pádem jsem asi skončil. Tím pádem jsem skončil se včelkama a na včelky nebo včelky už nechci hodně dlouho vidět. Protože jenom vyrobení tady téhle včelek mi zabralo celý den včera. Já jsem se k tomu propracoval. A to nemluvím, co on ještě má tady. Nevím, proč mě nejde tady tohle odkliknout. To by mě zajímalo, jestli vám to jde. A tady ty drony mám, tady ty dva. A taky mě nejde uznat. To taky nevím, proč mi to nejde uznat. No a tady ty koby. No z toho bych se zbláznil to tady dělat, všechny ty včelky. Ještě, že to tady má odkliklý, ale ne. Příští modpack, kde budou včelky, tak ne, nechci vidět včelky. A další ještě zajímavá věc budou tady ty juicery, ale to bude v pohodě. Astral botany to mám. A dneska se pustím asi do pneumatik craftu. A začnu pomalinku dělat asi pneumatik craft. A půjdu se podívat tady tou cestou. Takže včelky, opouštím vás, už vás nechci ani vidět. A nechci vás ani vidět a včelky tím pádem končím. Ještě by mě zajímal tady ten bod. Tyjo, to je snad ještě, to než se načte, to trvá tak já nevím, skoro půl hodiny, hodinu, než se to tady všecko udělá. No, psali tam na internetu, myslím 15 minut. To trvá, než se to všecko tady tohle vyskoumá a to je jenom jeden genom. Tyjo, to je hrozně moc. To je šílený. Takže včelky, loučím se s vámi. A asi ukončím toto video. A budu se pustit asi do pneumatik craftu. Nebo že bych začal s vámi, že bych to začal na kameru tady řádit s pneumatik craftem. Lukiku, ty máš už pneumatik craft za sebou. Nebo ty, co ty jsi říkal, že děláš? Ty se spustil už do Infinity nebo Ultimate
do Ultimate Ingotu. Ten bude zajímavý. Apropo, vyšel nový update a v tom updateu jsou snížený recepty třeba tady na tohle. Už není potřeba 10 000, ale už jenom 1000 ingotů. A možná, že tady nějaký přibyly, ale už je tady ty singularity jsou o něco jednodušší než byly. Ale stejně ještě ten Ultimate Ingot, ten Gaia, kde pak je Gaia Spirit Ingot, pořád není jiný recept než takhle ho ukraftit a zabít Gaiu. Takže asi nic. Takže Gaia v pořádce bude muset asi klikat, protože to je ještě potřeba hodně. Zaprvé na ten Ultimate Catalyst. Proč je to tak všecko složitý? Proč to udělal tak složitě? Ty recepty tady takovýhle. Ty bloky. 11. 11 receptů. Jo, tolik Ultimate bloku, ty. To se zbláznil prostě. Že to udělal a na ten Ultimate je potřeba 9, tady ten Ultimate, no to je prostě blázen, to je cvok. A jinak Ultimate blok nejde vycraftit. No, to je hrozně moc, 64 bloků, že by se zkusil udělat dimenze, ale to asi dimenze ani nepůjde. Takže tak. No nic, začínám brebentit, takže asi budu končit, vážení přátelé. A uvidíme se zase u dalšího streamu.